si vytvoříme mící linku přímo v táboře a budeme pokoušet někoho zehnat se, kdo by byl schopen přijet přímo k nám až do našeho ostrůvku tábora. Haló, haló, poleví jaké auto, haló, pička nahoře pes. Da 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 da. Kafe, auto. To je lepší prach. Jo. Pazník, nevidíš? Vyvašil stav nouze, červený poplach. Tak jsme zehnali jednu paní, která byla tak ochotná a za chvilku přijde do naší krásné nové zadarmo míčky. Jdeme, ještě jednou, ať je zákaz spokojený, naschledanou a šťastnou cestu.